Můžem. Tak dobrý den, moje jméno je Petr Růžička, pracuji pro společnost Mirantis a dnes bych vám rád pověděl něco o projektu Harbor. Takže pojďme se na to podívat. O čem si budeme dnes povídat, je vlastně nějaké uvedení do projektu, historii, co Harbor je, jeho architektura, a potom se budu věnovat asi 20 minut nějakým reálným příkladům, to znamená, že uděláme nějaký demo, abyste viděli, jak se s Harborem nám pracovat. Takže co je Harbor? Harbor je Cloud Native Registry, která je schopná, do které můžete nahrávat kontejnerové image nebo helm charty. Takže předpokládám, že pokud jste pracovali někdo s dokladovými imidži, nebo s kontejnerovými imidži, tak asi znáte nějaké docker registry, které jsou veřejně dostupné. Já jenom, abych to v rychlosti uvedl, pokud máte tedy nějaký docker file, který si vybuildíte na svém stroji, tak ho můžete samozřejmě spustit, vytvoří se nějaký kontejnerový image. A pokud ho provozujete na jedné té virtuální mašině, kde jste si ji zbuildili, nebo po případě, pokud ho používáte v rámci jednoho toho systému, tak je to samozřejmě v pořádku, není s tím žádný problém. Pokud byste ho chtěli sdílet s nějakými kamarády nebo s internetovou veřejností, tak je obvykle zapotřebí ten docker image pushnout do registry a z něj potom si ho někdo může zase stáhnout do svých počítačů nebo do Kubernetes clusteru nebo kamkoliv jinam. Důležité v tomto případě je, že ten člověk, co si ho potom stáhne, ho nemusí zase znovu buildit z toho docker image, což může někdy zabrat relativně dost času, ale vlastně si ho stáhne a okamžitě si ho pouští. Tak. Jinak, pokud jste někdy dělali s kontejnery, tak co se týče těch container registries, tak určitě budete znát Docker Hub, od firmy Docker asi nejznámější. Samozřejmě svoji kontejneru registry má i Red Hat, tam se starají o projekt Quay. GitHub, který se používá obvykle na ukládání zdrojových kódů, protože to vlastně Git repozitory převážně, tak má taky svoji registry. Teď si úplně nejsem jistý, jestli už je to ve fázi, která je dostupná všem uživatelům, nebo jestli to mají jako betu, ale určitě dřív nebo později tam bude taky možné nahrávat kontejnerové image. Co se týče společnosti GitLab, ta to má úplně podobné a dá se říct, že téměř každý veřejný cloud provider má svoji kontejnerovou image, kontejnerovou registry, takže Azure, Google, Amazon, mnozí další, které bych se asi ani nezmínil, tak mají také. Co se týče registry, který byste si chtěli nainstalovat na svoji virtuální mašinu nebo do počítačů, tak tam už taková škála není. Obvykle nejznámější zase od firmy Docker je Docker Registry, který si můžete bez problémů nainstalovat na počítač, protože je to open source. Dále firma GitLab dodává v rámci svého velkého balíku, který je open sourceový. Oni mají samozřejmě placenou verzi, ale v tomto případě má i ona, nabízí tu možnost, že si do toho GitLabu můžete ty kontejnerové image nahrát. Harbor, o tom si budeme povídat dnes, takže ten přeskočím. A ještě bych nezapomněl zmínit od komerční firmy JFrog Artifactory. To je taky vlastně firma, která podobně jako GitLab má svoji open source verzi svého produktu a i komerční a taky nějakým způsobem podporuje tady to ukládání těchto imidžů. Když se v rychlosti podíváme na nějaký development cycle, tak obvykle máme nějaký tým, který se stará o zdrojové kódy naší aplikace. Ten pomocí nějakých CI/CD toolů, třeba Jenkinse nebo čehokoliv jiného, automaticky vytvoří kontejnerový image a součástí té pipeliny obvykle bývá i ten push do nějakého toho container registry.
kde v tomto případě, pokud použiju Harbor, tak může nastat situace, že se mi automaticky ten image oskenuje na zranitelnosti, které může mít, a k tomu se pak ještě vrátím. Po případě rozezná, že ten image byl nějakým způsobem podepsaný. No a samozřejmě záleží na právech nebo na přihlašovacích schopnostech toho daného uživatele, který si pak ten image zase může stáhnout buď to do Dockeru, anebo třeba přímo do Kubernetes. To už je pak na každém. Jinak co se týče Harboru, tak ve stručnosti v historii je to systém vytvořený společností VMware v Číně, kde vlastně potřebovali mít tu možnost být nezávislí na okolním internetu a mít svoji vlastní registry. Takže proto to vzniklo. Jinak projekt samotný je pod Apache license uvolněný a jeho bitový repozitář samozřejmě najdete zde. Co se týče jenom k té historii, tak ten projekt je starý od roku 2014, kdy se vyvíjel interně v rámci VMwareu a potom v roku 2016 byl otevřený veřejnosti pod tou licencí, co jsem zmínil. Další důležité datum je rok 2018, kdy byl projekt přidán do souboru projektů, které spravuje CNCF. To znamená, že se dostal do jejich inkubátoru a od té doby vlastně se těší relativně velké popularitě, protože je to, myslím, jediný takovýhle projekt, který CNCF spravuje. Pokud nevíte, co to je CNCF, tak to je organizace, která spravuje projekty okolo Kubernetesu, to znamená, nevím, Prometheus, Helm, Kubernetes samotný a mnoho dalších linkerů a tak dále. Tak, co se týče vývoje, tak probíhá hlavně ve Spojených státech a v Číně, ale jinak samozřejmě je spousta dalších dobrovolníků z celého světa, kteří přispívají. Co se týče nějakých zajímavých vlastností Harboru, tak je možné samozřejmě použít nějaký access control, to znamená, že pokud mám nějaké uživatele, tak mají určitá práva, můžou Harboru něco dělat. To je obvykle téměř ve všech podobných repozitářích nebo repozitory projektech. Další možností je replikace, to znamená, že pokud už mám nějaké kontejnery, ať jsou v Docker Hubu nebo někde jinde, tak je možné je zreplikovat do Harboru. Asi nejdůležitější vlastně vlastností Harboru je vulnerability scanning, to znamená skenování zranitelností těch jednotlivých kontejnerů. To je zejména důležité pro nějaké bezpečnostní audity a tak dále. To znamená, že vy si třeba ty kontejnerové image, které už máte, tak si můžete zreplikovat třeba v Docker Hubu a Harbor vám je třeba proskenuje. Další užitečnou vlastností je podepisování těch kontejnerových imidží, takže Harbor pozná, že kontejnerová image je podepsaná a s tím souvisí i nějaký auditing a tak dále. Takže ten content trust je tam taky nějakým způsobem zapracovaný. Jinak Harbor kromě těch imidží může poskytovat i helm charty, takže je možné kromě těchto imidží uploadovat nebo downloadovat i helm chart. Jinak, jak uvidíte za chvilku, tak Harbor má svůj webový portál, takže všechno se ovládá přes web a ve většině mého dema já budu používat RESTful API, protože nerad klikám, takže všechny operace, co je možné vyklikat přes webové rozhraní, je možné napsat i v příkazových řádkách. Co se týče instalace samotného Harboru, tak je podporovaný Docker Compose, to znamená, že si je můžete spustit třeba na jedné virtuálce a vlastně všechny ty microservisy běží na jednom stroji. Pokud to někomu nevyhovuje, tak může použít Kubernetes, takže v tomto případě se používají helm charty, to je ten můj případ, který vám ukážu. A Harbor také podporuje Bosch instalátor, který se používá v Cloud Foundry. Tak ještě se vrátím jenom zběžně k těm vlastnostem Harboru.
Takže když se podíváme na access control, tak je možné použít takzvaný guestovský účet pro nějakou skupinu hostů, kteří můžou, dalo by se říct, jenom stahovat image, nemůžou dělat žádné jiné operace, takže klasický docker pool. Podobně jsou na tom developeri, kteří zase mohou dělat jenom ten docker pool, ale mohou ty image naopak ještě i nahrávat, takže mají ty práva rozšířenější. No a administrátoři ti samozřejmě dělají všechno ostatní. Ještě bych chtěl zmínit, že do hardwareu je možné připojit nějaké identity providery externí, je podporovaný Active Directory i s LDAPem a pak je podporovaný ještě OpenID Connect. Ten se využívá, pokud už máte třeba nějaké uživatele v Google Suite nebo v něčem podobném, tak to vlastně stačí propojit a nemusíte žádné uživatele v hardwareu vytvářet ručně, ale ty uživatelská jména se berou přímo od toho third party providera. Další věc, kterou bych ještě nezapomněl zmínit, je robot account, který je úplně separátní od všech identity providerů nebo jiných uživatelů. Ten se používá obvykle, pokud buildíte nějaké image automaticky, což doufám, že všichni děláte, tak třeba Jenkinsu můžu dát speciální robot account, který zná jenom on a jenom on může ten daný container image nahrát do hardwareu. Ještě pár slov o replikaci, kterou jsem zmínil. Replikace různých repozitorí funguje tím způsobem, že pokud máte třeba Docker Hub, tak vy si můžete vyfiltrovat, které tagy vás zajímají a které on chce, nebo které chcete zreplikovat. Takže nemusíte replikovat kompletně všechno, co je v tom Docker Hubu, ale vlastně na bázi regexu můžete zreplikovat pouze image, které vás zajímají. Co se týče podporovaných registry, tak já jsem zkoušel dělat replikaci na Azure, na Amazonu a tuším, že je podporován i Google GCR, takže Google registry, plus jsou tady ještě nějaké další od Huawei a tak dále. Ty jsem určitě neskoušel teda. Co se týče ještě těch replikačních policy, tak vy si můžete nastavit, kdy se má samozřejmě ta replikace, kdy se má spustit, to znamená třeba ve 2 ráno, to je ten cron-based scheduling, a kromě replikace je možné vlastně i stahovat, i pushovat. To znamená, že je tam ten obousměrný režim, záleží samozřejmě na nastavení. Replikace helm chartu je taky podporovaná, ale přiznám se, že to jsem neskoušel, takže mají to v dokumentaci, tak na to funguje. Jinak k té replikaci je tam ještě popsána užitečná možnost, kdy já si ten image pušnu do nějakého takového harbor mastera, který potom ty soubory dál tlačí, dá se říct, do slaveů, a uživatelé pak už komunikují pouze s těmi slavy. Takže ten hlavní master, tam vlastně se jenom ty image nahrávají. Toto je vhodné, když potřebujete rozdělit nějakou zátěž, která je větší, takže se to taky takhle dá použít. Tento obrázek možná bude názornější, kdy například tady v nějakém datacentru si provozním ten master hardware a pak po zbytku země koule v úzovkách mám rozložená ta datacentra, do kterých se ty image replikují a pak ti uživatelé samozřejmě to mají k těm datům blíž. Tak, vulnerability scanning hardwareu je podporovaný pro určité množství operačních systémů, takže pokud máte kontejnerové image postavené buď to na Debianu, Red Hatu, Oracle Linuxu, Alpinu, tak hardware je schopný dělat ty kontroly a samozřejmě potom, pokud se tam nacházejí nějaké zranitelnosti, tak on vás buď to může upozornit e-mailem nebo se tam můžete proklikat. To za chvilku v tom demo uvidíme. Tak, image signing, jak jsem zmínil, používá se projekt Notary, což je od
zase produkt firmy Docker, který je open source, který se používá ke správě klíčů a podpisů a tím se řeší vlastně podepisování těch klíčů. Asi netřeba nějak zmiňovat, pokud nejste security experti. Pokud se podíváme na architekturu hardwareu, tak se skládá z několikati third party aplikací od třetích stran. Jednou z nejdůležitějších je Docker registry, která opravdu používá, ukládá ty kontejnerové image. Další je helm chart, pardon, chart museum, která se používá v ukládání helm chartu. Claire je projekt, který se zabývá tím skenováním těch imageů, takže je to bezpečností a tím vulnerability scanningem. Tuším, že je to od firmy Red Hat už v této době. Ano, který, jak jsem zmínil, tak je záležitost Dockeru. Jinak hardware dál vyžaduje použití Postgres SQL databáze a samozřejmě musíte mít nějaké úložiště, kam se ty data budou ukládat, takže buď to lokální file systém, nebo S3, nebo něco podobného. Tak, samozřejmě jsou tady ještě pak ty Identity Providers moduly, ale o tom už jsem se zmiňoval, takže to asi nebudeme rozebírat. Tady je vlastně v jednoduchosti taková architektura, kterou budu používat já, když se hardware nainstaluje na Kubernetes, tak to zhruba vypadá tímto způsobem, že máte před Kubernetesem obvykle nějaký load balancer, který distribuje traffic na workernody a workernody samozřejmě už jdou, přeposílají traffic nebo přeposílají v rámci toho nodu na servisy jednotlivé, které už potom zase ten traffic rozdistribují mezi jednotlivé pody a patory do kontejneru a už vlastně ti odpovídají už reálnými daty. Samozřejmě je nutné využití nějakého persistentního volumu v Kubernetes, aby se mi ty data neztratily. Já jsem ještě zapomněl zmínit, že hardware ještě taky používá Redis, a takže ideální je situace, pokud máte Postgres SQL někde oddělené od vlastně samotného hardwareu, a to stejné i s Redisem. Tohle se používá v produkci, samozřejmě pro běžného smrtelníka asi je to zbytečný dobré. Tak, co se týče dema, tak pokud byste měli zájem se podívat, jak jsem to nainstaloval já, nebo jakým způsobem jsem to provozoval, tak tady jsou nějaké linky. Asi to nemá cenu nějak rozebírat. Jinak tohle je moje architektura, kterou vám budu ukazovat. Já k tomu používám EKS, což je Kubernetes as a Service od Amazonu. Dále mám vlastně celou tu svoji infrastrukturu mám postavenou v Amazonu v AWSku, takže se tam samozřejmě používá Elastic Load Balancer. Dál využívám Route 53, což je DNS server zase v Amazonu, nebo DNS server, to je vlastně DNS as a service služba. No a pak budu používat různé komponenty, které mám nainstalované v Kubernetes, jako Nginx Ingress. Pokud jste dělali z Kubernetes, tak to znáte, je to vlastně první přístupový bod, na který jde traffic, dá se říct, internetu a Nginx Ingress potom ho nějakým způsobem rozdistribuje dál. Dál budu používat Set Manager, který mě zajistí, že veškeré ty služby, které já budu používat, tak budou mít validní certifikáty podepsaný LessenCrypt certifikační autoritou. A samozřejmě Cert Manager je závislý na tom ingresu, protože mu dodává ty certifikáty. Tak. No, já tam mám ještě nainstalovaný Active Directory server, ale ten asi nemám úplně cenu zmiňovat. Prostě je tam jenom nainstalovaný a jsou v něm nějaké uživatelé. Tak se podíváme teda na zbytek toho demo. Já si tady ještě otevřu nějaké věci.
Tak, ještě když se podíváme na... na to, jak ten hardware vypadá. To bude asi spíš ještě takhle. To bude hezčí. Tak v rámci Kubernetes je vidět, že jsou tady pouze jednotlivé ty pody, nemám tam řešenou žádnou reliability. Takže tohle určitě není průjční nasazení, ale jak vidíte, tak jsou tady, je tady vlastně ten Redis, je tady Notary od Dockeru, PostgreSQL databáze, potom samotný hardware, Claire, Chart Museum, tak jak jsem ty komponenty vyjmenovával. Tak, jinak hardware vypadá zhruba takto. Máte tam nějaký seznam projektů, což je nějaká logická jednotka, do které se potom, ke které je možné přiřadit uživatele a ti pak mají určitá práva. Je to mrňavý? Takhle? Já teda nevím, ono se to pak tady asi bude nechovat úplně dobře, ale to nevadí. Aspoň, že z toho je něco vidět. Tak jinak, co se týče konfigurace, tak já tady mám nakonfigurovaný ten Active Directory serverem, takže zase nějaké LDAP proměnné. Můžete si nastavit i e-mail, jak jsem říkal, že pokud jsou tam nějaké problémy třeba s těmi zranitelnostmi těch jednotlivých imidží, tak hardware je schopný vám poslat e-mail, pokud se něco takového děje. A pak jsou tady nějaké další nastavení ohledně kvót, nějakého kolektoru, který maže staré imidže a podobně. Tak, to je jedna věc. Další důležitá věc je, pokud budete dělat něco s těmi zranitelnostmi, tak automaticky, když nainstalujete hardware, tak on si začne tahat z internetu ty bezpečnostní data toho projektu Claire. Začne si je ukládat do PostgreSQL databáze a je dobré vždycky počkat aspoň nějakou takovou hodinku a do té se to vlastně všechno stáhne a měl by se vám tady objevit ten datum, kdy vlastně došlo k tomu poslednímu stažení. Protože jinak vlastně ta databáze není aktuální a on nemá potom ty data a nemůže ověřovat, jestli ty kontejnery jsou problémové nebo ne. Tak replikace, to si projdeme potom při tom demo. Se trošku posunem. Tak, většina mého klikání je napsaná tady v tom shellu, takže já to budu jenom ukazovat takhle, ať se tady někde zbytečně neukliknu. Takže vytvořím si tady projekt, který se jmenuje MyProject. Když se tady refreshnu to webové rozhraní, tak mi sem naskočí. A první věc, kterou já budu chtít udělat, je, že budu do toho hardwaru chtít umístit nějaký helm chart. Pokud chci pracovat s helm charty, tak je obvykle užitečné vytvořit si nějaké PGP klíče, abych ty helm charty mohl podepsat. Takže tady je pár příkazů, jak to udělat, asi to nebudu úplně rozebírat, protože to všichni znáte. Vytvořil jsem si prostě obyčejný PGP klíč, který si vyexportuji a použiji ho při podepsání toho helm chartu. Já abych nemusel vytvářet helm chart, tak si tady nějaký sklonuju, takže použiju helm chart projektu Gitea. Výborně, internet funguje. Takže je to obyčejný standardní helm chart, chart YAML, templatey, values YAML a je tady dokonce i pěkný readme, takže můžeme použít. Takže když já chci vytvořit nějaký helm chart, který bych potom uploadoval do hardwaru, tak se k tomu použije helm package, což je přímo příkaz, který je k tomu stvořený. Pomocí parametrů mu předám ten vygenerovaný PGP klíč a vlastně helm package mi vytvoří tyto dva soubory. Prvním je samotný ten helm chart zabalený a co se týče toho druhého, tak je to nějaký takový podpis vlastně toho prvního balíku, který samozřejmě je potom možná nějakým způsobem ověřit. Tak a já pokud se podívám teda do tady svého projektu, doufám, jo.
Tak je možné tyto dva soubory buď to nahrát tady přes to webové rozhraní manuálně. Samozřejmě ten proof file nebo ten soubor s tím podpisem není vyžadován, je to samozřejmě best practice. Takže ho třeba neuvedu a i hardware je schopný pracovat bez těch podpisů, takže to není žádný problém. Takže já jsem je tam nahrál, tak by se mi to mělo ukázat. A vidíte, že je tady už ten helm chart připravený, je tady v nějaké verzi a dokonce je tady zobrazený ten readme file, který je jeho součástí. Tak aby jsme si vyzkoušeli, jestli to opravdu funguje, tak já se tady otevřu webovou stránku, na které teda zatím ještě nic není. A použiju Helm k tomu, že si ten Helm chart stáhne z mého hardwaru. Ten jsem tam vlastně před chvíli nahrál. A potom použiju Helm install a vlastně nainstaluju tu GTU do svého Kubernetes clusteru. Takže já když si to tady refreshnu, tak by se mi to za chvilku mělo objevit, aspoň doufám. Jinak samozřejmě té GTE musíte přidat nějaké parametry, jako je ingres a tak dál, aby ji zase bylo možné vidět zvenku, nebo abyste na ní mohli přistoupit. Tak, zkusím ještě jedno a už je tady. Jo, GTE je něco podobného, jako je GitHub. To znamená, že jsou to gitové repozitáře, do kterých si můžete uložit vaše zdrojové kódy. Není to samozřejmě tak mocné, ale na běžné věci to stačí. Tak a teďka se budeme podívat na konkrétní uploadování těch kontejnerových imidží. Takže pokud budu chtít pracovat s hardwarem pomocí docker loginu, tak se vždycky musím přihlásit. Anonymní nahrávání imidžů je z logických důvodů nemožné, protože to by pak asi nedopadlo úplně dobře. Takže já tady použiju nějaký username, který mám v Active Directory. A poněvadž nechci buildit tady nějaký svůj Docker image nebo container image, tak už tady zase stáhnu nějaký existující, aby jsme s tím zbytečně nestráceli čas. Takže stáhnu image projektu QR. Otaguju si ho pro nahrání do hardwaru, takže když se můžeme se tady podívat, tak mám tady tenhle tag. To znamená, že se ten image bude nahrávat do mého projektu MyProject a tady do té cesty a bude otagován tímto tagem blue. Tak já se podívám do toho projektu. A vlastně, když se podíváte, tak tady nic není, takže ho tam nahrajeme. Jo. Takže už ho tu máme, když si na něj klepnu, tak tady je pár informací, jako je jeho velikost, kdy byl vytvořený, push time. Teoreticky si tady můžu zobrazit ještě i nějaké informace o tom, jakým způsobem byl ten image vytvořený, pro jakou platformu a tak podobně. Ale zatím tady nemáme žádné ty údaje ohledně těch zranitelností. Takže já, pokud budu chtít ty zranitelnosti zkontrolovat, tak se musím podívat, jestli mám aktualizovanou tu databázi těch zranitelností. K čemu slouží teda tady takový ten dlouhý příkaz, dá se to i zkrátit, ale to je spíš jen pro takovou kontrolu, jestli je to hotové. Zase pomocí REST API se můžu podívat, jestli kdy naposledy byly ty zranitelnosti aktualizovány a tady je teda výčet operačních systémů. Když se podívám, tak je tady ještě Amazon Linux, na který jsem zapomněl. No a já teď už pustím samotné to skenování, takže zase je tady nějaký curl na tlačítko, může to udělat samozřejmě i takhle ručně, ale já to nechám radši udělat ten curl.
Takže když se podíváme na tento proskenovaný soubor, tak je, dá se říct, téměř úplně bezpečný. Nejsou tam žádné zranitelnosti, které by ohrožovaly náš Kubernetes cluster nebo Docker instanci. Je tady teda nějaký jeden, ale ten myslím, že úplně nebude významný. Takže tímhle způsobem se to dá proskenovat. Jak vidíte, to není úplně zajímavé, tak já tady stáhnu nějaký asi zhruba rok starý image z projektu Nginx. Když se podíváte, tak je to vlastně oficiálně přímo z Docker Hubu. Zase si ho nějakým způsobem otevují a nahrají ho do toho stejného projektu. To bude asi chvilku trvat, protože takhle ani nebude. Takže už tu mám Nginx. No, aby to bylo zajímavější, tak ho zase proskenujeme. Po jeho rozkliknutí, no, to zase chvilku bude trvat, ale když už se na něj podíváte, tak už těch zranitelností je tady víc. Některé už mají prioritu low, takže už pro některé security týmy už by to třeba nebylo úplně ideální. Pokud by vás zajímala nějaká informace o těch zranitelností, tak je samozřejmě tady možné se podívat na security tracker od Debianu, kde je vlastně všechno popsáno. Já myslím, že podobné to bude určitě v Red Hatu, v Oracle Linuxu nebo v ostatních. Jinak je tu i popis toho, stručný popis toho, co ta zranitelnost způsobuje, její verze v balíku, ve které už je to fixnuté. Už tady vyjedu trochu víc. Jo, takže fixed version a já mám tady tu current version. Takže pokud tohle dáte nějakým security specialistům, tak oni už budou pak vědět, co mají opravit nebo jakým způsobem to řešit. Obvykle se vybíjí nový image, který je nejaktuálnější, který se otestuje a ten se použije. Ale samozřejmě záleží na různých politikách. Takže to byla, co se týče těch zranitelností. Teď si můžeme ještě udělat malou ukázku toho, když bych chtěl replikovat nějaké existující kontejnerové image, protože předpokládám, že pokud děláte v nějakých firmách a používáte Kubernetes nebo kontejnerové image, tak už je někde pravděpodobně, už je tam máte buď to zveřejněné nebo někde v soukromí. Takže tímto způsobem si je můžete lehce do hardwaru nareplikovat. K té replikaci je potřeba tady vytvořit v registries určitý entry, kde budu specifikovat, odkud budu chtít replikovat. Já v tomto případě zvolím teda Docker Hub. Můžu si vlastně i otestovat tu funkčnost, že mi to bude nějakým způsobem fungovat. No a pak je potřeba samozřejmě vytvořit replication policy, která je teda už trošku složitější a delší, ale je to relativně intuitivní, když se na ně podíváme. Tak tady zase máte nějaká jména, zdrojový registry, co budu chtít konkrétně kopírovat, nebo z jakého zdroje to budu chtít kopírovat, což je tady nějaký Hello Kubernetes program, teda container. Budu to chtít nahrát do svého projektu library a tady se můžu vybrat, pokud to budu chtít spouštět manuálně, anebo zase nějakým koronem automaticky. Já tam teda nechám to manuální. Takže pokud jsem zvolil to manuální, tak tu replikaci musím ručně spustit, což jsem udělal právě teď. No a pokud se podíváme na to, co se mi tady replikuje, tak vidíte, že tady nějaké replication ID 1 a je tu i vidět, doufám, že trochu je, odkud, kam, co, v jakém statusu to je, se kopíruje i nějaké další věci. Můžu se tady podívat i na log, kde budu vidět, jak to nějakým způsobem dopadlo, po případě nedopadlo. Takže když se teď podívám do toho svého projektu library, tak už tady vidím, že se mi to úspěšně skopírovalo nebo zreplikovalo a mám tady ten Hello Kubernetes. Poněvadž jsem tam nezadal žádné speciální
filtry, tak se mi vlastně stáhly všechny tady tyhle tagy. Tak aby jsme si taky vyzkoušeli, že to opravdu funguje, to znamená, stáhli si z hardwareu nějaký konkrétní image. Tak já se zase tady podívám a pustím tady kubectl run. A když se podíváte, tak tady konkrétně používám přímo svůj hardware a konkrétně ten image, který jsem si zreplikoval, nějakou verzi 1.5. Takže pokud se to tady refreshnu, jo, tak už by měl být naběhnutý a je to jenom taková jednoduchá stránka, nic složitého. Tak, co se týče nastavení těch jednotlivých projektů, tak abych to taky zmínil, protože to jsou relativně užitečné věci, které je dobré určitě si nastavit. Tak každý projekt má svoji záložku configuration. A v tomto projektu já si tady můžu konkrétně zaškrtnout tady tuhle volbu, která mě říká, že jakýkoliv image, který bude nahrán do tohoto projektu, tak je automaticky proskenován. Když jste se dívali před chvilkou na to, co jsem vám ukazoval, tak jsem tam buď to musel prosit nějaký příkaz, nebo bych to musel kliknout ručně. Ale tady si přímo můžete zaškrtnout, že cokoliv se tam nahraje, tak se automaticky proskenuje. Takže já to teda zapnu. Když to refreshnu, tak by se to mělo ukázat i tady tím boxíkem, přesně tak. Tak a pokud se podívám do toho svého projektu na ty repozitáře, tak si tady nahraju ten svůj Nginx. A jakmile ho tam pušnu, tak by se to mělo objevit a měl by být i automaticky proskenovaný. Tak už vidíte, že k tomu došlo. Takže teďka tím způsobem, pokud by tam byly nějaké vážné ty zranitelnosti, tak už by mě hardware mohl poslat e-mail nebo nějakým způsobem na to zareagovat, abych věděl, co se děje. Dá se samozřejmě tady nastavit už nějakým způsobem webhooky, to je v nejnovější verzi 1.9 v tom hardwareu, kterou já mám nainstalovanou, ale neskoušel jsem to. Takže vy si můžete nastavit třeba i akce, že pokud developer nahraje ten image, tak i hardware vlastně na tuto akci dokáže nějakým způsobem odpovědět. To znamená, že mi třeba zase pošle e-mail, nebo mě pingne na Slacku, nebo něco podobného. Ano? Ještě jednou? Jo. K tomu se dostaneme asi za minutu. Takže když tak to počkáme a pak se to koukneme. Ale přímo tenhle příklad tam mám. Tak, ještě jsem chtěl tady uvést jeden takový delší příklad. Pokud už máte nějaké kontejnery někde zveřejněné nebo v soukromí, tak se může hodit to, že byste si je chtěli třeba nechat hardwarem proskenovat. Takže já jsem si tady napsal takový jednoduchý skript, který stáhne kontejnerové image od projektu Istio. Které se používají vlastně k nějakým demo účelům těch projektových developerů. To znamená, že jsou tady nějaká aplikace, která se jmenuje Bookinfo. Jestli jste někdy dělali něco s Istiem, tak to asi právě pro mě jste viděli. A jsou tady asi čtyři ty image, které mě v úzovkách zajímají. Takže já bych si to nějakým způsobem naskriptoval, asi pravděpodobně použijete nějaký Python nebo něco podobného, já jsem to tady napsal větší, aby to bylo jednodušší, nebo aspoň jak pro koho. Tak vlastně mě tady vzniklo, já nevím, asi další čtyři replikace, které zrovna teda probíhají, já už jsem je i automaticky nastartoval. No a tady do projektu Library by se mě měly začít klonovat ty jednotlivé image. Takže když se podíváte, tak už mě jich sem pár přibylo. Udělali se, nebo poněvadž jsem nevybral žádné tagy, tak se mi ty image automaticky zreplikovaly a poněvadž mám zaškrtnutou tu volbu na skenování těch imageů, tak se automaticky všechny proskenovaly. Takže já jsem nemusel teďka, dalo by se říct, na nic sáhnout. Všechno je proskenované,
Možná, že se tady ještě něco skenuje, jo, tady třeba je to hezky vidět. Takže některé už jsou ve frontě na skenování, některé ne a podobně. Takže já nevím, do asi minutky by to mělo být všechno zkontrolováno. Když někdy je něco hotového, tak si můžete nainstalovat jednoduše hardware, nechat si to takhle oskenovat a hned budete vidět, jestli tam jsou nějaké problémy nebo ne. Tak. Pojďme se podívat na ten příklad, co tady zmiňoval kolega. To znamená, že já si tady zase otevřu ten svůj projekt library, podívám se na tu konfiguraci a tady vidím, že je tady položka, tady je obkroužení, prevent vulnerable images from running, což je přesně to, co jsme tady zmiňovali před chvílí, je, že pokud je tam nějaký threshold, který je tady nedefinovaný, kterými si tam zvolíme, to znamená, že třeba jsou tam image, které mají vulnerability na levelu low, tak hardware mě nedovolí je stáhnout, pokud si to tady vyberu. Takže ideální věc, pokud bych si tady třeba zvolil high, tak je to asi nějaká best practice, protože takové image já bych neměl nikde nikomu dovolit stáhnout a nějak provozovat. Takže pojďme se jenom v rychlosti podívat, jak to funguje. Já si to zase tady původně doufám, že se to zaškrtlo. Jo. Takže tohle a tady si můžu potom vybrat konkrétně tu severity, kterou bych nechtěl, aby mě obsahovaly ty moje image. Takže pokud si teď pustím tady tento image, který je zase v tom mém projektu, je to ten quark, který jsme tam uploadovali na začátku, tak ten je úplně bezproblémový. Neměl by být teda žádný problém ho spustit. Já si tady zase nastavím ingres, můžeme se podívat, že se to opravdu pustilo. Takže ta aplikace tady běží, je to jenom taková jednoduchá demo aplikace, takže nic složitého. No a samozřejmě podobná záležitost by nás zajímala s tím Nginxem, který samozřejmě nějaké ty zranitelnosti má, jak se můžeme přesvědčit, nebo teda zranitelnosti severity low, což asi není úplně problém, ale pro někoho to problém být může. Takže když jsem ho tady pustil, tak samozřejmě Kubernetes mi vytvořil deployment a začal mi ten image stahovat a snažit se ho pustit. Ale jak vidíte, tak tomu nedošlo, protože jsou tady nějaké problémy se stáhnutím toho image. Já když se podívám na detaily přímo toho konkrétního podu, tak vlastně si můžete tady všimnout, že přímo Kubernetes sám dostal hlášku o tom, že to nemůže stáhnout z důvodu toho, protože vlastně ta bezpečnostní policie je porušena. Je tam napsaný trochu jinak, ale to nevadí. Takže podle toho už můžete vidět, že je tam nějaký problém a já vlastně teď nejsem schopný s tím imidžem jakýmkoliv způsobem pracovat, protože mi to hardware nedovolí. Tak. Ještě asi poslední věc, standardní RBAC, můžeme se podívat ještě na poslední demo, jestli máme minutku, a už nemáme. Tak, už se na to asi vykašleme. Takže každopádně, kdyby vás zajímaly nějaké detaily ohledně toho projektu Harbor, tak mají relativně dobrou dokumentaci. Když jsem komunikoval po e-mailech s developerama, tak byli taky relativně vstřícní, takže můžu doporučit. Jo, tak pojde. Jo. Co situace, kdy tam ten image běží, kde ještě nebylo DVŠ, nebyly ty databáze nebo hry, a teďka by ta aplikace bude to spadne z nějakého důvodu a výkonnosti politice něco nastavovalo? To je pravda, ale ty pokud bys měl asi pravděpodobně image, který máš otagovaný, nebo pouštíš na Kubernetesu image, který máš vyloženě otagovaný pomocí SLA, pomocí toho hashe, tak by to, jo, vlastně to bude problém. Víš, jo, to je pravda. A on už vlastně v tom Kubernetes, nebo na tom nodu, už je stažený.
Takže ten Kubernetes si to vezme z toho cache a on ti naběhne znovu. Jo. No. Tady ještě funguje věc, kterou jsem vám neukázal. Pokud máte nějakou kritickou infrastrukturu a objeví se tam nějaká nová zranitelnost, a vy tu infrastrukturu samozřejmě potřebujete provozovat dál, ale ještě není fixnutá, třeba v Debianu trvá to, já nevím, vlastně 3-4 dny, a vy potřebujete samozřejmě, abyste fungovali. Ale Hyper vám už označí ten image, že má třeba high, a vy už ho vlastně nespustíte. Tak je tam možné si tady nastavit, tuším, že vlastně to někde v tom projektu, je, že on vlastně dělá whitelist. To znamená, že pokud já tam mám nějaký CVEčko s nějakým číslem, tak on řekne OK, tak všechny image, co mají tady to CVEčko, tak já teda pustím. Musím si to tam vyloženě specifikovat. Já když to tady naklikám, tak by to tam mělo být. A nebo ne. Jo, já myslím, že tohle bude ono. Takže pokud bych tohle potřeboval, to se objevilo taky, myslím, v nové verzi, teďka v té 1.9, takže tohle je taky možný, no, nějakým způsobem. Ještě ten další dotaz. Já si myslím, že takhle nějak by to mělo fungovat. Jako netuším, jak je to napsané. Ne, tak to určitě ne, protože ty pokud instaluješ do, já nevím, kontejneru, do toho kontejneru, když ho vyhodíš, tak tam instaluješ nějaký balíky, obvykle. Samozřejmě můžeš tam mít čistě go binárku, což byl ten příklad toho jednoho image, co jsem vám tady ukázal, že byl úplně celý zelený, tak tam toho moc není, že? Ale když tam mám třeba, já nevím, postavený na Debianu, tak jsou tam nějaký balíky. A já si myslím, že to... Přesně. Jo. Jo. Tak tam to funguje, že on si podle mě jenom podívá na ty balíky, co jsou tam nainstalované a podle toho ti řekne, tenhle balík je prostě, má nějakou zranitelnost a pak ti to napíše. Pokud... Jo, to určitě, to se nepouští, no, to ne. Já si myslím, že on to nějak jenom jako v fotovkách rozbalí, podívá se, co tam je, a když ty si tam třeba zkompiluješ ten engine, který v sobě bude mít jako binárka nějaký problém, tak to on vůbec nezjistí, jako jo, takže... Tohle je vyloženě jako na ty balíky, podle mě. Ještě nějaký dotaz? Já mám dotaz, proč pouštět bezpečnostní skenování těch zranitelností a dvě fázy nahrávání, případně export nahrátí do repozitoriu místo pipeline? No, já myslím, že ty pokud pustíš nějakou pipeline, tak vždycky ten její výsledek by měl být někde uložený. Takže já si myslím, že když ti dojde teda nějaká pipeline, která ti vybuildí ten Docker image, tak ten Docker image by měl být uložený. A potom, až na něm by měla být provedena nějaká analýza a říct, ano, tohle je špatně nebo dobře. Protože kdyby ty to kontroloval při nahrávání, přímo jako stream, ne, tak jsi to myslel? Ne, při nahrávání. Součástí pipeline, který může být fáze, v rámci které se udělá vulnerability scan. Jo, to je rozumí. Jiné části toho DLC jsou, ale proč to dělat tak, že by fázy nahrávání? No? Já si myslím, že tady je to právě ta asi možná pohodlnost, protože samozřejmě ty bys do té pipeliny musel něco takového přidat, nějaký část toho kódu, která ti to udělá. Jo. Ale jinak podle mě jako je to podle mě rozumný udělat to tím způsobem, co říkáš, už to zjišťovat, jakmile se to vybíjí. Ty je další. A nebo hlavně ty image tam můžeš mít z dlouhodobého hlediska, a pak prostě samozřejmě aktualizuješ databázi tam měsíc a najednou zjistíš, že polovina těch imageů už má nějaký vulnerability, takže... Ještě teda úplně poslední, protože musíme končit. Jo. Buď to můžu udělat takhle, anebo, jak říkám, jsou tady nějaký ty webůky, takže to, tam si myslím, že by se to taky dalo nastavit. Po případě, tak jak jsi říkal, musí restarty. Tak, děkuji vám. Já vás děkuju.
Jo, taky děkuji vám za pozornost, díky moc a snad si aspoň budete pamatovat, čemu je HD.